Letní čas už je minulostí, tak by bylo fajn kouknout se na zoubek tomu, co vše se dá v Bohumíně podniknout, když už venku začíná tak trochu přituhovat. No a pokud patříte mezi zimomřivé, třeba jako já, tak ten dnešní díl magazínu Kdo ví odpoví bude pro vás jako dělaný. Jestli jste ještě nikdy nebyli v sauně, tak je nejvyšší čas to vyzkoušet. A třeba v saunovém světě bohumínského akvacentra, které se za posledních pár let rozrostlo o řadu novinek a ty opravdu stojí za to vyzkoušet. 4 finské sauny, 2 z nich navíc v netradičním provedení. V jedné sudové se saunujete jako Diogenes v sudu a ve druhé srubové s oboustranným krbem můžete zase zažít oblíbené saunové ceremoniály. A to vždycky v pondělky, ve středy a v pátky od 19 hodin a určitě se během nich dozvíte i zajímavosti o saunování. Máte-li rádi menší horko, tak můžete vyzkoušet třeba parní saunu nebo infrakabinu a také je velmi příjemná venkovní vyhřívaná virpulka. My jsme tady příliš brzy, takže ji teď ještě vyzkoušet nemůžeme, no ale popravdě řečeno s tím nainstalovaným mikrofonem bych dovnitř stejně nesměla. Pokud jste saunoví fajnšmekři, tak přijďte na jednu z 5 saunových nocí, kterou Bospor připravuje od listopadu až do března. Ta první odstartuje už 16. listopadu po 9. večer a skončí ve 2 hodiny ráno a bude plná zajímavých atrakcí. Protože probíhá ve všech prostorách akvacentra, tedy nejen v saunovém světě, ale i v bazénové hale, tak o romantiku nouze nebude. Kromě saunování na vás čeká třeba i koupání při svíčkách. Pokud vás ovšem zajímá úplně jiná romantika, ještě jste nevyzkoušeli, jaké je to bydlet ve věži, tak není na co čekat a je to úplně ideální příležitost vyzkoušet ubytování v penzionu ve věži. Vybírat si můžete hned ze 12 příjemných a útulných pokojíčků. Navíc právě tady v srdci penzionu uprostřed kopule vzniká 13. komnata s číslem 701. Třeba se právě tady bude skrývat zakletá princezna, která potřebuje zachránit. V areálu Bosporu ještě chvíli zůstaneme. Jestli jste se už dostatečně vyhřáli v saunách nebo výstupem po proskleném schodišti penzionu ve věži za zakletou princeznou, tak teď vás trochu schladíme. A kde jinde, než na zimáku. Když se sem vydáte bruslit, tak vám zima bude určitě jenom chvilinku. Navíc tím příliš neotálejte, protože v listopadu se tady odpoledne v neděli vždycky bruslí zadarmo. Brusle vám tady půjčí nebo vám je nabrousí, takže nezbývá než vyrazit. No, já brusle naštěstí nemám, protože to neumím. A během sportování nebo relaxování můžete v klidu rozjímat nad naší novou soutěžní otázkou. A tentokrát mě zajímá, kolik saunových nocí je v Bohumínském akvacentru v plánu až do března. Hledejte, pátrejte, já už jsem teď zvědavá, kromě tradičních volňásků tady do akvacentra nebo do zdejšího kina, pro vás mám nachystán i tento krásný sportovní batůžek, který nám do soutěže věnoval Petr Vícha. Své odpovědi nám posílejte do termínu, který právě vidíte na obrazovkách, a to e-mailem na adresu tik@mubo.cz, SMS-kou na číslo 777 810 305 a nebo ji vhoďte do schránky u našeho studia. Připojte své jméno, adresu a telefonní číslo. V případě, že odpovíte správně a vylosujeme vás, výhru máte téměř jistou. Kvůli jejímu převzetí vás budeme kontaktovat. Aktuální soutěžní otázku najdete také na internetu ve videoarchivu naší televize. Na saunování, bruslení i bydlení ve věži jsme vás snad už dostatečně naladili. Také padla nová soutěžní otázka, takže nezbývá nic jiného, než vylosovat jednoho z vás, který nám napsal správnou odpověď na otázku z minulého dílu. No a pokud jste nám poslali odpověď, že v Bosporce vznikne v příštím roce lezecká stěna, tak jste právě v osudí a za malý okamžik vás vytáhnu. No. Popravdě jednoho z vás a stane se tím šťastným výhercem a tím není nikdo jiný než Václav Boháč z Bohumína. Václavu Boháčovi z Bohumína moc blahopřeji k výhře a určitě se s ním telefonicky spojíme a domluvíme se na jejím převzetí. No a vy ostatní neváhejte, zkoušejte štěstí, ta dnešní otázka není vůbec těžká, držím vám palce. Kolik saunových nocí se až do března uskuteční v akvacentru v Bohumíně? Zkuste zjistit odpověď a zajímavá výhra může být vaše.